Takže čus lidi, tady je Petr CZ, já vás vítám u nového videa a dneska tady mám video z Hordrash, které původně mělo vyjít dřív, ale včera se mi to opravdu nedařilo vyhrát. Tak doufejme, že se mi to dneska podaří, tady se sídím. Au. Vidíte, mám úplně nejvíc kombo random. To je prostě ty velmi taktika random. Ty. Mám se začal teď pár nápojů. Možná ono se vyplatí sbírat i ty krystaly kvůli tomu, že to ty krystaly, které jsou tady na ty mapy, nám přidávají násobek. Ano, to bude. A no, tak já pro jeden jdu. Vezmu ještě ten další. Jo, jo. Vezmu. To dva. Tak to už máme všechny. Až dáme pár šancové hodit. Bude. Kolik můžu mít tracker do toho grenade launcheru? Podle mě jde maximálně 13. A 13 můžu mít jakože mimo, ne? Asi jo. Ale ještě, protože tam mám, že mám teďka 18, víš. Ale 12 mimo a 6 mimo. Budeme toho chodit do zónou, že? Yes, yes.
launchpad, jestli ji tam použít. To bychom asi dlouho nepřežili. A už nám tady jdou kámoši. Lánka. Tak to zatím ne, celkem. Na to, že nás ty druhý zóny pak přijde, že to není boss. Lehky. Jako jo, ale ono je prostě to základu. Ten člověk přijde, že to je. Šel tady na tom benzínku. Tohle si tady vezmu. A minigun tuhle hru ještě nenašel. Bude tady. Jo, je tu. Už našel. Prochle mrtvý. Tam bylo jízdy. Ok, já jdu pro ten shooter, co to násobí. A tak já jdu pro ten druhý. Hápek. Ještě se ti nepodařilo ten prostal?
Já to vzal, jo, on je tady další. Aha. Já bych mohl vyletím. Já jsem pěrčil, mám spolu náboje do něj. Když se budeš štít ty cuby, tak já ti dám, protože já nemám minigun. Jo, možná pár, ale já už jich mám teď celkem dost. Já mám 80, já mám 90. Aha. Takže na, jestli budeš štít na zlatý minigun, tak je to věc. Jde udělat dokonce i mýtický. Takže já furt doufám, že tady někde minigun najdu. Tak, prosím, minigun. Ne, nedalo mi to minigun. Další mých teda pár, nemusíš všechny. Kolik jich chceš? Nevím, tak 50. By mohlo možná stačit. Vyrazoval úplně debil mě teda, no. A dáš mi ještě 4? Máš mytické? Jo. Nice. Jo, a teď mi padne minigun. To je to zvolená. Tady jde ta zóna tak debilně. O, oh, tady je ta hora. Že jsou staknutí pod ní, pod to horou. Tady je...
No to a teďka boss. Ale já jdu tady nahoru, asi na barák. Jo, taky. Kolik máš kostek? Jenom dvě. Yeah. Okay. S tím mytickým minigunem by to mělo být v pohodě ho vystříhat. No, typicky je to taky v pohodě. Aha, tak tomu jak dáváme? Dostávám tady. Tam leze. Do baráku. Tady jsou tady dva skary. To je. Já jdu do toho bossa. Já ho nevidím, tam je. Mě už nemůže odhodit do zlanu, protože si to udělá taky podmínky. Proto si beru ten vždycky glider a odletím mu. A když by mě náhodou odhodil, tak glidnu, že jo. To máme. Nazdár. To bylo lehký celka. Yes. Takže jo lidi, já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Nezapomeňte dát like, odběr a nějakého dalšího videa. Třeba opět z Fortniteu se s vámi zase rád uvidím. Naschledanou. Ahoj.